zabrali. Bůh je dobrý Bůh. Já bych chtěla, abychom to vyznávali co nejvíc, vy, kteří to budete sledovat. My tady vyznáváme, že Bůh je dobrý Bůh, protože Bůh je opravdu dobrý Bůh. Nesmíme zapomínat, že Bůh je dobrý Bůh. Bůh je dobrý Bůh, ty jsi dobrý Bůh, pane. Já říkám, že ty jsi dobrý Bůh, pane. Aleluja, Bůh je dobrý, Bůh je dobrý, Bůh je dobrý. Říkejte mu to co nejvíc, že Bůh je dobrý. Kdykoliv, aleluja, neustále mu říkejte, že je dobrý Bůh, protože on je dobrý Bůh. Haleluja, on vás tak miluje, že si to ani nezasloužíme. Jeho lásku, buďme vděční za to, co nám dává Bůh. Haleluja, poděkoval si za ty věci, které máš ve svém životě. Jestli jsi nepoděkoval, nejsi vděčný Bohu. Haleluja, musíme poděkovat a být vděční za to, co máme v našich životech. Jsi vděčný, co máš ve svém životě, nebo říkáš, proč to není jinak. Pokud říkáš, proč to není jinak, haleluja, tak jdeš proti Bohu, protože Bůh je dobrý Bůh. To neznamená, že ty máš jinou představu, že to bude podle tebe, ať je to podle Boha, protože Bůh ví, co je pro tebe nejlepší, co je nejlepší pro tvůj život. Proto neboj se mi děkovat za všechny věci, které přichází do tvého života. Já znám prostě svědectví jedné ženy, která měla 8 nádorů. A víte, co ona dělala? Ona děkovala Bohu, Bože, já ti děkuju! Bože, já ti děkuju! Proč? Bože, ona věděla, že Bůh je s ní. Haleluja, že mu děkovala, že mu chválila. Nádory zmizely. Haleluja, sláva Bohu, takže ať má situace jakákoliv, prostě děkuji Bohu. Já jsem se naučila děkovat za každou situaci, kterou mám ve svém životě, ať vypadá jakkoliv. A Bůh mi říká, dívej se na mě, nedívej se na okolnosti, ale dívej se na mě, protože já jsem dobrý Bůh, já jsem pro tebe stvořil a dělám dobré věci. Já jsem nedávno byla v Krkonoších a můžu vám říct, že prostě jsem viděla východ slunce. A bylo to něco nádherného, protože jsem si uvědomovala jednu věc, že to slunce je Ježíš. To slunce je Ježíš, on je slunce spravedlnosti, aby jsem viděla ten východ slunce. Bylo to něco nádherného. A víte co, jak vycházelo to slunce, tak to oslňovalo úplně moje oči. A jak jsem to točila, tak prostě ty oči mi to oslňovalo, to slunce. Haleluja, já říkám, pane, to tvoje světlo, to nám osvěcuje naše oči. Bůh osvěcuje naše oči, ale záleží na tobě, jestli ty se díváš přímo na Ježíši, jestli ty se díváš na to slunce. Protože pokud máš svůj pohled dole v zrak, nebo na své okolnosti, to světlo nemůže zářit do tvých očí. A to je to, co mě Bůh ukázal. Když jsem stála pod Sněžkou, že původně jsme chtěli být na Sněžku, ale že jsme měli malé děti, 5 let a 7 let, tak jsme to nestihli, ale to nevadí, prostě byli jsme kousek pod Sněžkou. Bylo to nádherný, viděli jsme to, ale Duch Svatý ke mně mluvil, že Ježíš je to slunce a když ty se díváš do slunce, přichází to světlo. A jakmile se začne dívat dolů, začne se dívat na ty věci kolem sebe, nemáš světlo. To mě začalo ke mně mluvit, že se mám dívat prostě vždycky na Ježíše, že on mě bude osvěcovat. Ty věci, že mi bude dávat světlo do všech věcí. A můžu vám říct vlastní zkušenosti, že opravdu tak funguje. Kdykoliv jsem se dívala na to, co se děje kolem mě, tak prostě jsem začala padat. Najednou jsem začala tápat, nevěděla jsem, kam mám jít. Ale když jsem se podívala prostě na Ježíše, když jsem se podívala na slovo, protože Boží slovo říká, že to je Bůh, to slovo je Bůh, proto nám říká žalmu. Haleluja, když se podíváme do žalmu, že Boží slovo je prostě to, který nám osvěcuje naše stezku. Haleluja, to je Boží slovo, musí se dívat do Božího slova, musí žít to slovo. Někdo říkal, mi se to líbilo v kázání, že musí přežvikovat to slovo. Haleluja, amen, musíme přežvikovat to slovo. Musíš ho dostávat do sebe, to slovo. A když budeš žít to slovo, budeš to slovo, staneš se tím slovem. To znamená, staneš se jako Ježíš. Já neříkám, že někdo je jako Ježíš, abyste mě dobře pochopili, ale budeš mít jako charakter, budeš mít jeho charakter a budeš prosvěcen tím světlem. Přátelé, já vám chci říct jednu věc. Jediná zbraň, kterou Bůh má, teda kterou ďábel používá, ne jediná, ale jednu z zbraní je to, že vám krade slovo. Protože on ví, že když nebudeš mít to světlo ve svém životě, když to světlo nebudeš prostě mít,
tak on tě lehko oklame. A proto mnozí lidé prostě nenaplnili to, co měli naplnit ve svém životě. Bylo to proto, že neměli Boží slovo. Ďábel udělal všechno možné, já už mám 5. Biblii ve svém životě. Aleluja, za 14 let mám 5. Biblii. A naposledy mě napadlo moje Biblii bez a já věřím, že to nebyla náhoda. Aleluja, najednou psovi se zalíbila moje Bible, začal mě jíst. Proč? Aleluja, protože ďábel nechtěl, abych měla Boží slovo. Ale víte, co Bůh udělal? Modlila jsem se za novou Biblii, dostala jsem 3 nový Bible. Teď mě potěšilo na Facebooku, prostě dávali tam odkaz, že sbírali Bible pro Čínu. Aby Čína měla Bibli, aby dostala Boží slovo. Ale někde se skládají na to, aby prostě na místě měli Bibli. Ale ty máš k dispozici. A kolikrát jsi otevřel? Ty jsi zodpověděl sám tu otázku. Kolikrát jsi zodpověděl Bibli a hledal si Boží odpověď? Bibli v Božím slově. Kolikrát? Aleluja, možná jsou někteří, kteří dokonce ani jednou ne. Můžeš hledat, kde chceš, můžeš hledat moudrosti u různých lidí, kteří jsou v tomto světě. Aleluja, vám chci říct, Boží moudrost nalezneš jenom v Božím slově. Otevři si Boží slovo, když ti to nejde, máš nechuť, musíš bojovat, musíš říct, Bože, aleluja, dej mi milost, dej mi tu touhu, abych byl v Božím slově. Otevři si Boží slovo. Někdo říká, musíš to přečíst hned celou Biblii. Nemusíš přečíst hned celou Biblii, je to dobrý. Ale čti to s porozuměním, čti to s modlitbou, čti to s tím, že to prostě zůstane ve tvým srdci. Protože pokud nebudeš mít Boží slovo, jak chceš obstát ve svém životě? Aleluja. Duch svatý ví, proč mluví tyto slova. Duch svatý ví, proč to potřebujete slyšet, abyste byli Božím slovem. Protože na co Bůh se má přiznat a k čemu, když nemáš Boží slovo? On se přizná Božímu slovu, on se přizná ke svým věcem. Ale když ty nemáš Boží slovo, když to světlo z tebe nevychází a neprochází tím, čemu se má přiznat Bůh? Bůh se nepřizná k našim věcem, Bůh se nepřizná k lidským věcem, on se přizná k čemu? Jenom ke svým věcem. Haleluja. Takže otevři si Boží slovo, vem si Bibli, ať máš jakoukoliv, možná máš jenom nový zákon, já tě chci pozbudit, měj i starý zákon. I starý zákon, protože zjistíš, že je to propojený starý a nový zákon. Není to tak, že prostě starý zákon byl kdysi a nový zákon je teď. To není pravda. Sám Ježíš řekl, že přišel zákon naplnit. Aleluja! Ono přišel naplnit. To znamená, že nová smlouva, nový zákon je pro tebe stejně jako starý zákon. Takže neříkej, že to bylo kdysi ve starých dobách. Ne. Boží slovo je prostě celistvé, je celá Bible. Bible je to Boží slovo. Přátelé, je důležité, aby jsme opravdu vzali zodpovědně četbu slova. Měj tu Bibli všude, neříkej, to je těžký velká kniha. A i když je těžká, nosím všude. Proto vidíte, jak vypadá ta moje Bible. Protože ji mám všude. Mě to nevadí, že je špinavá. Někdo říká, neváží si Bible. Já ji nosím, proto je špinavá, proto je taková. Proč? Protože vím, že ji potřebuju. Vím, že potřebuju číst prostě Boží slovo. Takže se podíváme do žalmu 105. kapitola. Haleluja, prosím vás, otevřete si Bible, čtěte se mnou. Haleluja, tam, kde jste, slyšíte Boží slovo. Haleluja, sláva Bohu. Čti Boží slovo, čti Boží slovo. Prosím tě, čti Boží slovo, ať má světlo ve svém životě. Takže žádný stopa, ta kapitola. Amen, sláva Bohu, budeme to číst. Amen, 104. verš. Amen, pane. Amen, sláva Bohu, teda 119. Amen, díky Bohu. Takže žádný 119. Pane, děkuji. Amen, takže žádný 119. Děkuji, děkuji. Stopa, ty verš. Takže žalm 119, 105. verš. Světlem pro mé nohy je tvé slovo, osvěcuje moji stezku. Takže pro tvé nohy je Boží slovo, to je světlem, to je svící, to je lámpou pro tvůj život, to je Boží slovo. Proto musíš mít Boží slovo ve svém životě. Prostě čist Boží slovo, čti ho vším, to znamená duši, duchem i tělem. Čti Boží slovo a staň se Božím slovem.
Haleluja. Ať Bůh prostě může jednat skrze tvůj život. A dívej se prostě vždycky jenom na Ježíše. Haleluja. Nemáš Boží slovo ve svém životě. Bůh se nemůže k tomu přiznat, pokud jsi nemocný. Vyznávej, že jsi uzdravený Ježíšovými ranami. Vyznávej to, dokud to nepřijmeš ve svém životě. A pak přijde uzdravení. Když máš nedostatek, vyznávej, že Hospodin je tvůj pastýř. Nebudeš mít nedostatek. Bůh se k tomu přizná, pak budeš mít dostatek. Haleluja. Ve všem, co budeš činit, když budeš říkat, že jsi vždycky vítěz. A budeš vítězit, budeš to mít ve svém životě. A budeš vždycky vítězit, protože slovo má velkou moc. Bůh, když tvořil prostě tuto zemi, řekl slovo a stalo se tak. Tvé slovo, které je vyřčené moci a síle Ducha Svatého, udělá to, čemu bylo přiznáno. Ale kolikrát ty vyznáváš negativní věci ve svém životě a pak se nedív, že prostě tvé okolnosti jsou takové, jaké jsou. Musíš vyznávat ty věci, haleluja, aby se naplnily ve tvém životě. Někdy se rozlížíme kolem sebe a říkáme, proč prostě přišly ty věci do našeho života. Je to proto, protože si nechrání svoje ústa. Dávaj si pozor prostě na svoje ústa. Ty nejdřív přemýšlej nad tím, co prostě vypustí ze svých úst. Protože tvá ústa musí být opravdu čistá. A pokud nejsou čistá, tak pak to slovo nevyjde čisté, nevychází světlo, ale vychází tma. Ale naplní se to, co vyšlo z tvých úst. Takže ty musíš být jako světlo, ty musíš být jako Ježíš. On musí zářit skrze tvůj život, ale začne to tím, že budeš v Božím slově. Nečti Boží slovo z povinností, čti to, protože to potřebuješ. Ráno prostě, i když se ti třeba nechce, řekni Bože, já tě prosím, já tě žádám. Haleluja, ať čtu Boží slovo, ať teď jsem s tebou, mluv ke mně, Pane. A když toto budeš číst, prostě Bůh bude mluvit do tvého života. On tě bude usvědčovat, on tě bude napravovat, on tě bude pozbuzovat. Já dneska, když jsem prostě četla Boží slovo, Pán mi říkal, mluv o desátcích. Haleluja, mluv o desátcích, musím mluvit to, co mě Bůh ukazuje. Haleluja. Protože ďábel přišel, aby zabíjel, ničil a kradl. Ale Bůh přišel, aby měli život a měli hojnosti. Mnozí z nás prostě máme problém platit desátky. Já jsem ten člověk, který prostě, když přišel Bohu, platil jenom něco, ale prostě pak jsem začal přemýšlet, Bože, když já ti dám desátek, já nebudu mít na nájem. Když já ti dám desátek, prostě nebudu si moc koupit, nebudu moc tam jezdit. Bože, když ti dám desátek, tak prostě nebudu moc dělat ty a ty věci. Neustále prostě jsem dávala Bohu výmluví. A Bůh prostě je se mnou trpělivý, on je sami trpělivý. Ale zasáhlo mě prostě jeho světlo, jedno to přišlo do mého života a já jsem za to vděčná, bych chtěla, aby jsme to dneska tady přečetli, to slovo, protože vím, že to budou slyšet lidi, kteří mají problém dávat desátky. Ale nebo dáváte desátky a spokojnosti a nic se neděje. Jednou prostě na setkání, na domácí, který jsem měla, přišla jedna žena a ona říkala, jak to můj bratr dává desátky, dává poctivě prostě a nic se neděje. Ale já vám řeknu jednu věc, nedávejte desátky, protože musíte, a dávejte ho prostě ze srdce. Amen. Ty musíš to procítit ze svého srdce. Pokud dáváš prostě z povinnosti, ty desátky nic se nestane ve tvém životě a nepřidáte průlom do tvého života. Mnozí lidé nemáte průlom ve svém životě a to proto, protože nedáváte desátky a dali Bohu. Říkáte, na co to použije ten kazatel, já to chci vidět, co s tím dělá a nedělá. Haleluja, ty to dáváš Bohu a už se nestarej, co s tím daný člověk udělá nebo ne. Ty si plní svoje povinnosti. Já několikrát prostě jsem dala to místa, kdy mě Bůh ukázal, že budou nesprávně prostě ty peníze použity. A já jsem ale udělala to, co Bůh mě prostě ukázal. Já jsem byla prostě věrná Bohu a už jsem to nechala tak, protože Bůh je ten, který prostě ti dává to světlo. Bůh je ten, který ti žehná. Takže nepřicházej s tím a neříkej, ať si dej pastor vydělat, já mu nebudu dávat desátek. Desátek dáváš Bohu, nedáváš pastorovi. Pokud vím, tak desátek náleží Bohu. A pokud Bůh mu ukáže, že má z toho desátka dávat prostě na Boží dílo, samozřejmě to se dává na Boží dílo, že má z toho žít, on si zodpovídá prostě před Bohem, co s tím udělá.
Haleluja. Já prostě vyzývám lidi, jestli chtějí dát na činnost, ať dají na činnost, jestli chtějí dát mě, ať dají mě, dokonce to mám i na účtu rozdělení. Říkám variabilně si mluvě, říkám, chci požehnat. Já říkám, ako chceš požehnat? Chceš požehnat prostě službu, nebo chceš požehnat mě? Jak to odvede? Já říkám, máš to prostě jistotu? Říkám, ano, mám, chci požehnat tebe. Tak když řekne, chci požehnat mě, mám variabilní symbol a dávají to na variabilní symbol. I já mám jistotu, že prostě ty peníze budou správně použity. Haleluja. Takže se podíváme do Malachiáše. Do třetí kapitoly, kdy Bůh ke mně promluvil. Haleluja, já jsem dávala něco, ale nedávala jsem úplný desátek. Ale můžu vám říct, lidi, můžete oklamat, ale Boha prostě nikdy nemůžeme oklamat. A já jsem ráda a jsem vděčná Bohu, že prostě toto slovo mě dal do mé situace. Protože když jsem opravdu začala dělat, co mě Bůh ukázal, tak Pán přišel prostě průlom do mého života. Aleluja. Takže se podíváme do Malachiáše, jestli to máte třetí kapitoly, můžeme si to tady přečíst. Aleluja, sláva Bohu. Kdy Bůh vlastně nám dává nařízení, že máme platit desátky. Platíme, protože to děláš kvůli sobě. Neděláš to kvůli kazatelovi, neděláš to prostě kvůli nikomu jinému, dáváš to prostě kvůli Bohu. Takže v knize Malachiáš je oddíl tady kapitola, vlastně v třetí kapitole, nařízení desátku. Od 6. verše budu číst. Já, Hospodin, jsem se nezměnil, ani vy jste nepřestali být syny Jakobovými. Už za dnů svých otců jste se odchýlili od mých nařízení a hanbali jste na mě. Navraťte se ke mně a já se navrátím k vám, pravý Hospodin zástupů. Ptáte se, jak se máme vrátit? Smí člověk okrádat Boha? Vy mě okrádáte. Ptáte se, jak tě okrádáme na desátcích a na obětech po zvyhování? Jste stiženi kletbou pro to, že mě okrádáte celý tento národ. Přinášíte do mých skladů úplné desátky, až bude ta potrava v mém domě. Pak to se mnou zkusíte. Pravý Hospodin zástupů, neotevřu vám snad nebesa, snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. Kvůli vám se obořím na škůdce, aby vám nekazil plodiny země, abyste na poli neměli neplodnou vinou révu, pravý Hospodin zástupů. Všechny národy vám budou blahořečit a stanete se vytouženou zemí, pravý Hospodin zástupů. Takže Bůh ke mně mluvil tyto slova, které já dnes mluvím na tomto místě. Protože Bůh si přeje, aby jsme opravdu prosperovali. Aby jsme prosperovali ve financích. Není to evangelium prosperity, je to důležité pro náš život. Ale aby jsme mohli prostě prosperovat, musíme dodržovat prostě to, co říká Boží slovo. Já jsem tenkrát dostala Malachiáš a 3. kapitola. 10. verš. Přinášíte do mých skladů úplné desátky. Až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste. Pravý Hospodin zástupů. Neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a půjde po nedostatku. Takže já v té době jsem dávala prostě jen tak, prostě, co jsem mohla, tak jsem dávala, ale najednou prostě přišlo toto slovo, že nedávám úplné desátky, že nedávám tyto dary. A já říkám, Bože, já úplné desátky, teď já ti něco dávám. A já jsem Bohu dala jednou slib. Pokud jste dali Bohu slib, on prostě bude chtít, abyste to naplnili, tento slib. A desetina příjmu patří Bohu, když si vezmete 100% a z toho dáváte jenom 10% a zbytek vlastně patří vám, tak si myslím, že to ani není moc, ale hluje 10% ze 100% a navíc to Bohu patří. A tenkrát, že Bůh mě tak miluje a miluje i vás a chce, abyste to prostě slyšeli, haleluja, neříkám to proto, aby lidi teď přišli a začali mě dávat nějaké finance nebo začali dávat desátky. Říkám to proto, protože vás miluji. Protože Bůh vás miluje a chce vám opravdu požehnat. A jedna z věcí, prostě, který není dobrá ve vašem životě, je, že nedáváte desátky. Haleluja, vím, proč Bůh mě dal tady to slovo. I dnes tady, abych mluvila o desátcích, abyste porozuměli těmto věcem. Takže Pán mě řekl, že nedávám úplné desátky. Že až bude ta potrava v mém domě, to znamená, když dám desetinu ze svých příjmů, pak to mám s ním zkusit. A pak teprve otevřeme své průduchy.
Takže já jsem řekla, Bože, já ti budu důvěřovat. Budu ti dávat desetinu ze svých příjmů a budu ti dávat desetinu, cokoliv dostanu ve svém životě. Haleluja, dělám to dodnes. Dělám to dodnes, i když prostě lidi to neví. Kdykoliv mě přijdou peníze, okamžitě odkládám prostě desátek Bohu, dokonce jednou za mnou.